září bude ve Vsetínské Masarykově veřejné knihovně ve znamení nových programů a pokračování úspěšných akcí z minulých let. Zajímavá setkání nabídnou besedy z hosty ze světa literatury. Přijal pozvání třeba Radkin Honzák nebo Vlastimil Vondruška, také autorka Bianka Belová. Vzpomeneme také například na výročí Jana Ámose Komenského, takže všechno to, co teď říkám, tak jsou vlastně podvečerní pravidelné besedy. První setkání je naplánováno na čtvrtek 10. září od 17. hodin, kdy hostem podvečera bude česká spisovatelka, překladatelka a tlumočnice s bulharskými kořeny Bianka Belová. V pondělí 14. září se představí Vlastimil Vondruška. Na 21. září se pak připravuje i vernisáž výstavy Fotografie Jindřicha Štrejta. Už dnes mohou vidět návštěvníci knihovny výstavu fotografií Jindřicha Štrajta a i s ním bude vlastně vernisáž a beseda na téma život v hospicu. V září nabízí knihovna pro prvňáčky dárek a to v podobě registrace do knihovny bez poplatků. V nabídce knihovny jsou i programy nejen pro děti a mládež, ale i pro pedagogy. Oceňovat se budou i malí spisovatelé oceníme i vítěze literárních soutěží. Okresní i krajské kolo se chystá vlastně na podzim a je to literární soutěž o poklad Srdce Juráša. Porota v letošním ročníku vybírala z přibližně stovky prací. Svou činnost obnoví i dětský klub Paleček. Je to vlastně setkávání rodičů s velmi malými dětmi. I u nich začínáme s takovým postupným jakoby, čtením knížek, takže i na to se velmi těšíme. S podzimem také zahajujeme tradiční turistické vycházky, spíše pro seniory, ale nejen pro ně. Budou to opět kratší nebo další trasy a tentokrát se účastníci můžou těšit na návštěvu Kašavy, Všeminy a nebo se pojede na Královec. A nabídka pro seniory se týká i vzdělávacích akcí. Tradiční už je virtuální univerzita třetího věku. Na podzim teď téma rituály evropských královských rodů. Dále jsou to jazykové kurzy, němčina a angličtina pro seniory. Také již tradiční trénování paměti, uzel na kapesníku, jak tento kurz nazýváme. A máme vlastně novinku, je to akademický rok pro seniory a je to s tématem Valašská lidová strava. Masarykova veřejná knihovna podpoří letos v září také sbírku pro světlušku prodejem charitativních předmětů. Kompletní program najdou zájemci na webu knihovny www.mvk.cz.